V nově postaveném studiu v plzeňském Techtauru je mým hostem student informačních technologií na Střední průmyslové škole elektrotechnické v Plzni a zároveň front and software developer v Unicorn Systems. Lukáš Alois zborník, dobrý den. Dobrý den. Pracujete jenom pro Unicorn Systems anebo máte ještě nějaké další vedlejší práce, s no. příjmy, projekty? Momentálně jsem zaměstnaný oficiálně jenom pod Unicornem, ale občas jsem tam nějaký vedlejší projekt pro nějakého známého nebo pro někoho, tak se do toho rád vždycky vrhnu po hlavě. Co si vůbec mohou lidé představit pod tím pojmem vývoj aplikací? To je hodně, hodně jako těžká otázka, ale kdybych to měl říct tak, tak je to prostě nejenom programování, co si myslí hromad lidí, ale je tam k tomu určitý design, přemýšlení, analytika a celkově, protože klient na vás nahrne milion věcí, co potřebuje udělat a většinou tým lidí, protože jeden člověk to nezvládá, tak potřebuje zpracovat ty informace, co ten klient chce, ty požadavky splnit a je to velice složitý obor. V nějakých věcech se to dá zdá jednoduchý, ale obor jako celkově to je celkem dost jako náročný. Znamená to tedy neustálou komunikaci s tím klientem? To ani zas ne, protože ta komunikace se nesmí zase přehánět, protože klient si potom navýmýšlí, kdo si, co si a pak je z toho problém. Takže tak jako nechává tu komunikaci na nějaký přibližný úrovni, aby to bylo jako tak akorát. Každý obor má jistě svoje módní trendy. Je o něčem takovém možné mluvit i v tomhle oboru? Tak rozhodně naposledy, nebo poslední dobou se hodně rozjeli webové aplikace a s tím, že teď poslední dobou se to zase přehazuje na tu umělou inteligenci. Že pokud na e-shopu nemáte umělou inteligenci, tak nejste e-shop. <laughs> Nebo tak to mi teď hodně bývá, že různý ty AI chatboty na podporu a takhle, tak se teď hodně dává. A už to bývá je takhle, že to je vlastně, že to musí být v podstatě, jinak to není pořádný e-shop. Mm -hmm. Je to tedy jenom ten písemný uh, kontakt s tou umělou inteligencí? Já už jsem, myslím, s některou i telefonoval. Jo, Nově už se zavádí, že bude i. Umělá inteligence na tu podporu, co se týče volání, ale je s tím celkem problém to udělat, protože to stojí hromadu peněz a to ty e-shopy například v Čechách nemají. Mm -hmm. Ale co se týče zahraničí, tak tam už to rozhodně bývá. A s tím, že teď nedávno jsem někde četl, že jeden takhle ten chatbot, nebo spíš callbot, tak dokáže udělat práci až za 700 lidí. Páni, to znamená, že call centra vymizí? Jo. No. V pravděpodobně, let, pravděpodobně, že... ono to je dost strašná práce. Hmm. No takže pravděpodobně pravdě, ty koncentra podle mě budou první, co vymizí, jak se říká, že u mě sám bere práci, tak mě ty koncentra budou první, co o tu práci přijdou. Jaké jsou vaše osobní zkušenosti v tomto oboru? Na jakých aplikacích už jste pracoval? Tak já jsem začínal, když jsem se učil úplně programovat za začátku, tak to mi bylo nějakých 12 let a to jsem dělal hry v Unity, klasické pošinovky ve studiu Maria. Ale pak vlastně tady na škole u nás, tak jsem se dostal k tomu, že jsem začal dělat v Javě. To jsem začal dělat různý pluginy do Minecraftu, takové věci, mody. A pak jsem se časem nějak přelinul k JavaScriptu, který jsem zůstal do teď. Jak vypadá takový běžný den vývojáře aplikací? Člověk si asi představí, že si prostě sedne k počítači a pracuje. No, ono to v podstatě taky je, do toho občas bývá nějaký meeting, takže já kdybych to vzal teď, kdybych šel do práce na celý den, což no nedělám, protože mám školu předtím, ale ráno v 8.45 tak máme stand-up, což znamená, že se potká celý tým a říká se, co se stihlo za minulý den a co se bude dělat dneska. A pak v průběhu týdne bývají ještě právě jiný, jiné, meetingy, záleží podle toho, jak to ten tým má nastavený, to je asi různý. A pak bývá ještě třeba jednou měsíčně, jednou za kvartál meetingy, co se všechno stihlo za, za tu dobu. Já jsem si hodně představoval, že tohle je práce, kterou člověk může dělat klidně někde u moře, tak to tak úplně není? Je to tak, protože v dnešní době existuje Skype a jiné takové možnosti, takže třeba můj nadřízený, tak už je druhým měsícem na Bali. Aha. A jedin jediný problém, co tam je, tak je časový posun, ale s tím se dá taky pracovat. <laughs> Vy studujete obor zpráva systému a počítačových sítí, ale pracujete jako vývojář softwaru. Jak se to stalo? No, no to je taková zajímavá, takový zajímavý příběh a to bylo to, že já už když jsme si vybírali vlastně ve druhém ročníku, kam půjdem ve třetíku, tak já už jsem v tu dobu byl zaměstnaný v Unicornu a řekl jsem si, že vývoj aplikací mám v práci, tak bych chtěl zkusit něco jiného. Tak jsem si dal ty systémy a sítě, abych se něco naučil. Nebyla to zbytečná práce navíc? Ani ne, protože stejně bych na tom vývoji bral Javu a takhle, kterou já už jsem bral jenom prvák, druhák a od té doby jsem si na vlastně ani nes nesáh. Takže pro mě by to vyšlo asi na stejno, ale já jsem se od toho programování chtěl taky trošku klid někdy. Tak aspoň v té škole mám klid od toho programování. To znamená, že v programování jste především samouk. Narážel jste na nějaké problémy? Tak samozřejmě, že tam byly problémy. Třeba když jsem začal v Unicornu, tak si pamatuju, že jsem byl na první tři měsíce jsem dělal zauční projekt, což je prostě malý projekt, který se dělá člověk sám, aby se naučil s interním systémem a vě dalšími věcmi. A normálně ten projekt má trvat dva týdny. Já jsem ho dělal vlastně skoro tři měsíce. Takže to bylo taky zajímavý. A pak, když jsem se dostal na normální projekt, který byl oficiálně, už jakože na to pracovali ostatní lidi, tak jsem dostal zadaný o, tři úkoly, který jsem odevzdal, ale do té nevím, jak skončili. Takže nevím, jestli ty úkoly jako prošly revizí, nebo jestli to. A pak jsem vlastně byl dva měsíce bez práce, protože ne neměli co dát. <laughs> a bude na vás hodní jako na někoho, kdo je tak velmi mladý v té firmě? No takhle. Na, o, můj nadřízený, bývalý, tak neměl moc času, takže protože jsem, co jsem se dozvěděl asi tři, čtyři měsíce potom, tak on dostal asi 10 nebo 15 juniorů a naučit to všechno. Tož byl Aha. takový problém, takže třeba stand-upy, což je vlastně tady v tom oboru taková klasika, že jsou vždycky, tak ty se nevěděl, že vůbec třeba existují. To jsem se dozvěděl až potom. Stand-upy, to znamená, že opravdu všichni stojí, nebo stojí jenom ten, kdo mluví? No je to spíš takový sit-down, no, ale ale, <laughs> no, ale říká se tomu tak, že se prostě potká fakt celý tým, vlastně si stoupnou do jiné místnosti, že tam jsou většinou no, stopnou do jiné místnosti, to už ani v dnešní době neplatí, spíš jako půlka si stopne do jiné místnosti, druhá půlka si připojí přes Skype, případně jinou platformu. Mm -hmm. Takže to... No ale je to takový základ vlastně všeho, aby ten tým dobře fungoval. Protože když neví, že tamhle Pepík dělá to, co stejný, co stejný Honzík, tak je z toho pak problém. No. V každém oboru se lidé snaží co nejvíc specializovat, být úzce specializovaní. Na co se lze specializovat ve vývoji aplikací? No ono to specializování v podstatě je, ale ne tak úplně. Ono v tom je takové, že musí ten člověk od každého aspoň tomu rozumět trošku, protože když nerozumí tomu, co dělá ten druhý, tak je potom těžký se s tím druhým člověkem domluvit. Ale specializace tak jednoduchý jsou, front end, back end, takže vlastně buď dělám to, co vidí uživatel, anebo to, co se dělá na serveru a posílá se následně na ten front end. A pak jsou ještě takový zvláštní stvoření jménem Fluss, tak vývojáři, který umí všechno. Ale to jsou většinou, že oni umí sice všechno, ale neumí nic. Protože oni zvládnou jednoduchý úkoly a jsou spíš právě takový ten uh, tady ty, ful, většinou to jsou celý full stack týmy, který se potom starají a dělají jenom takové ty dokončovací práce na ty aplikaci, která už je v podstatě hotová. Takže už řeší jenom chyby, bugy, věci, co klient vystřává, se třeba chce změnit z modrý na fialovou, tak se o to postarají hmm. oni. A vidí možná víc souvislosti než jo. ti jednotliví. Že oni vlastně se otevřou oba dva ty kódy a v obou budou to zánou přečíst. Já kdybych se otevřel náš backend kód, který máme na našem projektu, tak bych byl z toho strašně zmatený. <laughs> co byste poradil začínajícím vývojářům, co by neměli opomenout, na co by měli myslet, aby se jim dobře vedlo? No, tady to bude sice takový jako těžký to pochopit, ale škola nestačí. Uč, musí se člověk určitě učit sám, ale hlavně to musí bavit. Protože pokud to, to nebaví a má k tomu nechuť, tak to nedělejte, nemá to smysl. <laughs> Tak to je první rada, a když no. ta chuť nechybí. A když ta chuť nechybí, tak se prostě učit, ať už nějaký kurzy, případně nějaký certifikace, nebo stačí v dnešní době úplně v pohodě YouTube. Na tom se se třeba naučit já programovat. Na tutoriálech. Prostě, jenom, jenom YouTube, <laughs> nějaký int mi tam vyprávěl kód. Já jsem ho za začátku prvních asi dva, tři roky jsem ho v podstatě jenom opisoval, snažil jsem se ho pochopit, a pak s ničeho nic přišlo, znamená, že jsem ten kód vzal a sám. Není to prostě, že prostě postupem času k tomu člověk dojde, ale já jsem tomu, že prostě z ničeho nic jsem to pochopil, spojil jsem si souvislosti a začal jsem psát kód sám. Jaký byl ten okamžik, kdy to zacvaklo? To je strašně složitý říct, to už si nepamatuji. Jako jestli to byla nějaká velká euforie, člověk si řekl, asi... aha, tak tohle chci dělat po zbytek svého života. To asi ne. Spíš to bylo, že jsem, měl, spíš, že jsem byl hodně vyčerpaný a měl jsem konečně rád, že po těch osmi hodinách to, toho psání kódu jsem na to přišel. Protože zrovna na tohle žádný institutoriál co jsem potřeboval. Už nevím, co to bylo, ale vím, že to byla nějaká strašná ptákovina. Jaká je budoucnost vývoje aplikací? Vy už jste zbavil práce všechny zaměstnance v call centrech a kdy přijdou o práci vývojáři? Třeba teď myslím v souvislosti s umělou inteligencí. Já bych řekl, že nikdy. Tam nebo to, že přijdou o práci jenom špatní vývojáři. Aha. Ale ty dobří vývojáři, furt někdo tu umělou inteligenci bude muset zpravovat, v podstatě dá se říct, držet za ručičku, aby se směřoval tím správným směrem. Protože v tom, kdy nikdo za ručičku drží, nebude a utrne se z řetězu, tak tady máme asi konec světa. Nebo <laughs> prostě to dopadne podle mě velmi špatně, pokud se o to nikdo nebude starat. Mm -hmm. Čili jaké máte zkušenosti s umělou inteligencí a opravdu se máme obávat? Tak já to mám třeba tak, že když si píšu se všemi známým tě GPT, tak já mu říkám prosím a děkuji. Kdyby, na, hmm. kdyby náhodou se zvrhl tak, aby mě ušetřil třeba. Kdyby byla ano. Robotů. No, robotů. Dobrá, tak to je taková taktika, která, kterou jste vzal do úvahy, ale proč myslíte, že by to vedlo k nějakému fiasku nebo k nějaké zkáze? No tak ono jde hodně o to, ono to je hodně úzce spojených třeba s dezinformacema. A v tom moment, když se ta umělá inteligence umí udělat i videa, všechny možný deepfakey, teď nově už umí dělat jako kompletní videa, které nejsou rozpoznatelný člověkem, Aha. samozřejmě tam jsou už nějaké chybky, ale fakt se na to musí člověk podívat třeba čtyřikrát, aby ty chybky našel. A časem už tam žádné pravděpodobně no. nebudou. Ano. No, takže potom by z toho hromada těch lidí, co tomu nerozumí, tak by tomu mohla prostě uvěřit a z toho by mohl být velký problém. OK uh... Kde se mohou žáci po vystudování tohoto oboru uplatnit? Asi ne všichni v Unicorn Systems. Tak Unicorn je dobrý v tom, že pokud schání vyváře, tak nabírá opravdu fakt i juniory. Já jsem hmm. vlastně s JavaScriptem měl úplně minimální zkušenost, když jsem tam nastupoval. Na tož s frontendem, to jsem, to jsem, vůbec jako neuměl. A s tím, že jsem vlastně začal dělat na backendu, pak mi na frontend, ale to je taky další příběh. A rozhodně vlastně kdekoliv. Ono jako si člověk řekne, že pokud udělá školu, tak se nedostane nikam, ale až na to, že musí chtít. A když chce a učí se sám, tak má toho víc školy a pak stačí jenom vypisovat firmy a nutit se jim. Takhle jsem to měl třeba já v Unicornu. Původně mě vůbec nechtěli vzít, ale já jsem jim napsal tolik e-mailů, že mě vzali radši, protože mě dali na milost. A chcete zůstat na pozici zaměstnance? Je to pohodlnější? A nebo si založíte vlastní firmu, odjedete na Bali a budete ji řídit od odtamtud? já spíš než vlastní firmu přemýšlím, že bych dělal na živnost prostě kontrakty. To je asi příjemnější, než dělat firmu, protože firma je přece jenom už zase o krok dál. A ty kontrakty v dnešní době to není ani nějak složitý, protože jsou jiný firmy, který, kterým se vlastně upíšete a oni vám dohazují už jenom napítky. Vezmu si třeba z té částky 10-5%, ale to není zase tak hrozný. Za to, že mám se práci třeba na půl roku. Kam tenhle obor vlastně směřuje? Má nějaké limity? Zastaví se někde? No, vzhledem k tomu, že jsou v dohlednu kvantové počítače, tak bych řekl, že ne, protože pak se ten obor celý obrátí, protože všechno chápání od nuly a jedniček najednou bude od nuly až do jedný. A pak to bude úplně jiný. V čem? Těžko říct, ve všem. Tak šťastnou budoucnost a děkuji za rozhovor. A taky děkuji. Já taky vždycky děkuji a prosím, že tu GPT, jako ne, pro jistotu, jako, vždycky jsem takový jako hodnej. Já už jsem naučený.